2072. Pero por no quedar me picheaba. My jsme neboli všade, bo tu je potom kruh kvarters a tam je prostě stojí tam někdo. A tam někdo volá. Jako, jsi jistý, že to je ten dveler, lebo on má na sebe ten dýchací tank. Mají to na sebe či ne? Jo, opravdu. Stojí na místě vidle modrý a nehybe se, jako já nevím. A tak tím pádem asi se jenom zdá divný, že by měl vevnitř dýchací tank, víš? Pojedeme, Marve.